Dobré dopoledne, vážení posluchači. Je středa 1. prosince po 10. hodině dopoledne, což znamená, že je tady pravidelný pořad na place. Mým dnešním zácným hostem je Milan Petržela. Milané, dobrý den, zdravím vás všechny. Vítej u nás ve studiu. Nutno podotknout, že tento rozhovor se natáčí už v pondělí 29. listopadu, předtáčí, protože ty si přijel do Prahy na otočku mm. a potom šupají zpátky mm -hmm. pěkně na Slovácku na trénink. Ano, je to ano tak? máš pravdu. Milané, teď já mám pocit, že jsi všude, kam se dá jít, protože to by se povedl prostě obrovský rekord, na který se tě určitě všichni ptají. Mm. A to je v tuto chvíli, pokud se nepletu 438 startů v české první fotbalové lize, nebudu říkat schválně Fortuna lize, protože ta liga za tu dobu, co to hraješ, ta se jmenovala stokrát jinak, takže jaký z toho máš pocit? Určitě krásný číslo, když jsem začínal s fotbalem, tak se mě o tom ani nesnilo, že jo, takže jsem strašně rád, že se to podařilo a, a doufám, že to číslo ještě trošičku nějak poroste nahoru. Já ještě chci podotknout, že tohle je vlastně číslo České ligy, mm -hmm. ale potom ještě byla samozřejmě Federální liga, společně se Slovákama, tam vede ano. stále uh, trenér re, reprezentace Jarda Šilhavý. A ještě je pořád před tebou Standa který ho si už teď vlastně předběhl v České lize, ale on má ještě Federální, myslím, víc než ty, ale už je to jenom pár zápasů. Tak... Uh, to by bylo hezký to tak jako dotáhnout, Jo, co? tak samozřejmě chci to číslo dotáhnout co nejblíž tady k těm největším rekordmanům, ale, ale teďka vlastně standavlček už se nikde nepíše, píše se už vlastně teďka už já. Můžu říct. <laughs> teď už se píše no, Mila no, Teď už se píšu já, takže mm, Sandalček mi i gratuloval, takže už to asi vzal na vědomí, že, že jsem ho předběhl a bere to tak, jak to je. Gratulovali jo, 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 gratuloval. a tak. vy jste oba Moraváci, takže já si myslím, že tam jako nehraje roli, jestli je někdo hrál za Plzeň nebo za Slávii, nebo teď hraje za Slovácko a tak dále. Ta řevnivost už tam není snad, ne? To už tam není, ale samozřejmě, když hrajeme proti jako Slávi, třeba Slovácko nebo něco, tak samozřejmě ta ta rivalita tam je. No. A to k tomu asi patří, k tomu sportu. Já teda musím uh, diva uh, posluchačům, ne? divákům, posluchačům sdělit, že ty ses se narodil vlastně v hošticích herolticích, mm -hmm. nebo respektive narodil celý život, si tam žil, což mm -hmm. je vesnička, že to řeknu ano. pěkně, hezky, slušně, kousek od Vyškova, nějakých pět kilometrů. je Já uh, jsem se díval, kde tým jsou tým hoštice Heroltice. Já jsem taky Moravák, takže já k tomu mám velmi blízko. Aha. Taky se ti stává, že když přijedeš prostě na Moravu a teď uvidíš nějaký části, Moravy, že se ti tady tak tě to zašimrá pěkně na hrudi. Mám to podobný jako ty, je to tak prostě domov je, je domov, jenom jeden a na té Moravě krásně, a i když tam jedou vlastně z Čech lidí a to tak se jim těžko odjíždí z té Moravy, takže Morava je pěkná. No a hlavně ta natura, si myslím těch lidí je mm. trošilinku odlišná od té české, ale kvůli tomu tady nejsme. Ehm, to znamená, že ty si začínal prostě kopat do balonu v Hošticích, Herolticích. Mm -hmm. Ano. A k tomu tě přivedl tatínek, nebo brácha také hrál fotbal, ne? Ano, tatínek mě k tomu přivedl, on vlastně trénoval tehdy žáčky v Hoštici, Hroltici mm -hmm. a můj brácha, který je starší o čtyři roky, tak tam vlastně hrál už, takže byla jasná volba, že budu hrát s ním do ty žáčky. V pěti letech jsem začal a vlastně mě trénoval taťka. A pak postupně jsem se dostal do Drnovíc a šlo to dál. No. To se k tomu samozřejmě dostaneme. Mm. A e, brácha je o kolik starší? O čtyři roky. O čtyři roky. Mm -hmm. Takže ti dával takový příklad. Jo, byl takovým strážcem na tom hřišti mým, protože jsem byl takový malý rychle a pak už to se mnou ti soupeři nemohli vydržet, tak mě vždycky kopali docela. A brácha byl takový muž, můj ochránce na hřišti. Milane, e, já se vždycky hosta ptám na jeho začátky, jakým způsobem k tomu fotbalu přišel a tak dál. Dotkli jsme se Hoštic, Hraltic. Potom si šel do Drnovic. Drnovice. Drnovice uh -huh. tehdy byl vlastně fenomén. Uh -huh. Nikdo nechápal, že v podstatě v takové, když to řeknu velmi tvrdě a pejorativně, díře ano. na Moravě se hraje první česká fotbalová liga, což je neuvěřitelný. Uh -huh. Tam... Byla základna jako mládežnická, dětská? Jo, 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 tak vlastně tu základnu tam měli od žáčku, od přípravek až, až, do dorostu a do mužu, takže ta základna tam byla a co se týče těch okolních vesnic, tak každý z těch kluků z té vesnice chtěl hrát za Drnovice. Takže v tomhle tam měli výhodu, že vlastně se jim tam ty děti nebo ti, ti fotbalisti hrnuli takže tam nebyla nouze o, nějaký hráče. Takže bylo narváno. Bylo narváno, no, a tam bylo strašně moc dětí a hráčů. A talentů vypadlo hodně z toho, nebo? Z tak se mnou éry. třeba z moje éry třeba nehraje nikdo ligu, takže jsem jediný takový, který je vlastně tady z těch žáčků nebo dorostu, který mu se to podařilo. Já vlastně ani nechápu, že vlastně na vesnici takové, jako jsou Drnovice, tam vyrostl prostě prvoligový fotbalový mm. trávník, nebo mm -hmm. Stadion, stadion, když to řeknu a... takhle, který teď teda zarůstá Lebedou. Nezarůstá, a... oni tam prosím tě teďka hrají Výškov, tam hraje druhou ligu, Aha. takže se tam přestěhovali z Výškova, hrají v Drnovicích, takže jsem rád, že ten stadion pomalu začíná tak nějak ožívat a nechřátno. No, byla by to škoda, protože určitě to krásný stadium. stánek. Mm. Přesně mm. tak. A ty si právě do Vyškova z Drnovic potom přestoupil, ano. vlastně jako Puberťák nebo náctiletej. Mm -hmm. Potom si šel, jak se jmenovalo to Brno? Zeman. Zeman. Aha, to bylo po kom pojmenovaný. <laughs> Možná po prezidentovi. Ano. <laughs> <já neví. laughs> No, ale potom zase, teda když už začala tvoje profesionální kariéra, tak to začalo zase v Drnovicích. Jo. A tam si byl nějakou dobu, já to vím přesně dva roky, mm -hmm. že je to tak. Ano. A to už si hrál jako velký fotbal, dospělej a měl si našlápnuto na tu svou kariéru. Vzpomínáš na své spoluhráče z Drnovic tehdy je, hraje ještě někdo. Já myslím, že už ani moc ne. On Vzpomínám už... na ně, ale už nikdo z nich nehraje. Už to všichni zapichnuli a s těma, co jsem tam byl, tak už se fotbalu nějakým způsobem nevěnulo na nějaké úrovni. Uh, takže už jsem zůstal jediný z těch Drnovic, no, kdo hraje. Pak to jelo Slovácko, kam se teď paradoxně zase vrátil mm -hmm. a nebude to první návrat. Na Slovácku si byl tři roky mm -hmm. na Starém městě, potom si tě vytáhla Sparta mm -hmm. a to mě strašně zajímá, tahle ta kauza, protože já si pamatuju, nevím, jestli to bylo i tehdy, že ta Sparta měla obrovský široký kádr, mm -hmm. že měla, měla spoustu skvělých talentovaných hráčů a vlastně pro ně neměla místo mm -hmm. na soupisce. Byl to i tvůj případ? To je můj případ, ano, přesně tak. Já mám pocit, že ty jsi hrál snad jenom jeden jediný zápas jo, a to ještě devět, minut. 9 minut. Mm -hmm. To na znamená, bahňku. že, že si střídal v 81. minutě. Jo, asi se vedlo už vodost nebo něco, <laughs> tak mi tam šoupnul, aby mi trošku zavřel pusu a jak se na to jako s odstupem díváš? Jako proč tě tam teda kupovali, když jsi hrál 9 minut za Spartu? Tak s odstupem času se na to dívám, že to asi bylo dobře, že jsem prostě nehrával, a šel jsem na ostování někde jinde, do Jablonce mimochodem, mm -hmm. kde jsem prostě hrál a, a nějakým způsobem jsem sbíral ty zkušenosti. Takže to beru kladně a prostě vykopal jsem se nějakým způsobem v tom Jablonci a, a kdybych byl třeba v té Spartě a chodil na tribunu, nedostával bych se vůbec do hry, tak, tak by mě to mohlo nějakým způsobem zabrzdit. Hmm, to člověka musí strašně frustrovat, že prostě je v týmu a najednou sedí na tribuně, což myslím se ti i stalo že tě někdo vezl přes celou republiku, kam to bylo do, do Karviné. Do Karviné, no? no, to bylo že tě tam vezla a pivarník, no. No. A pak tě poslal jo. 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 Nahoru, no, no. Na, tribunu. To bylo nepříjemné, no, protože vlastně v tu dobu jsem byl v Plzni jeden z takových z těch starších, nebo, nebo taková ta stará parta, co jsme drželi po sobě další dobu a, a trenér pivarník mě provedl tohle. No. A to byla nějaká pomsta, nebo co? To, měli jste spolu dobrý vztahy? Nebo... Měli jsme, myslím si, že dobrý vztahy, ale nějakým způsobem mi to ani nevysvětlil proč to tak udělal, protože nás jelo tenkrát 19 a, a on se rozhodoval mezi nějakýma hráčama a rozhodl se tak, jak se rozhodl a seděl jsem na tribuně. <laughs> Milan Petržela je s námi dnes na place. Bavíme se, Milane, o tvé kariéře. Skončili jsme před písničkou na Spartě, ale šel si do Jablonce na hostování, vrátil se na Spartu a hned si utíkal vlastně do tvýho týmu, nebo do týmu, který se stal tvým životním týmem, což je Viktoria Plzeň. Ano, přesně tak. Tam si byl na rok na hostování a potom už jste se domluvili a už ano, Ano, přesně tak. No. Vlastně jsem se z toho Jablonce vlá, vrátil do Sparty a bylo mi naznačeno, že se se mnou nepočítá, tak mi dala možnost hrát v Ligu v Plzeň. Tam jsem šel rád, protože jsem tam měl spoluhráče z reprezentace, takže jsem věděl pomalu, do čeho duš a byl jsem spokojený. No. Ty jsi vlastně začal hrát rep v reprezentaci 2010, mm -hmm. jestli se nemýlím, je to tak. A to už si byl vlastně ve Viktorce Plzeň, jo. kde si byl. Tu první várku to byly vlastně první čtyři roky, uh -huh. než si odešel do Augsburku uh -huh. a už tam byl trenér verba. Ano. A teď mě zajímá to kouzlo, který se stalo prostě v té Viktorce, že ta Viktorka najednou začala hrát úplně fantastický fotbal. Všichni to samozřejmě přičítali Pavlu Vrbovi, ale nebude to jenom jeho zásluha. V čem to je, že vlastně ten tým začne najednou takhle skvěle hrát, tak to vůbec nevím, jak si to tak sedlo, ale prostě v tu chvíli, jak se nás tam sešlo nějakým způsobem víc té z party, asi 8 nebo něco, nebo 9, tak jsme udělali super partu a, a pak přišel trenér Vrba, který byl na naší vlně, jak se říká, nebo na stejné vlně, jak my, a, a sedli jsme se lidsky a, a věděli jsme, co si jeden k druhému může dovolit. A prostě to tak nějak fungovalo, že jsme měli takový kamarádský vztah a na druhou stranu jsme věděli, do kdy můžeme a kdy už nemůžeme. Kde je nějaká ta hranice a už prostě se jede na ostro a tady už sranda přestává, jako už se nesranduje. Já si to vlastně neumím představit, protože jsem nikdy v takovéto pozici nebyl, abych hrál první českou ligu a byl v kabině. Ale co znamená mít kamarádský vztah s trenérem? Jo? Protože ten trenér je pochopitelně nějaká autorita. Mm -hmm. Někdo, kdo to vede, kdo to trénuje a musí mít vztah s těma hráčema pokud možno, si představuju ke každému stejně, ale přistupovat k němu individuálně, ale potom jde s váma třeba do hospody na pivo mm. a kecáte si, mm. ne, on ne. s váma nejde na ne, pivo. Ne, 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 nikdy s náma nebyl na pivu, ale, ale tak nějak prostě jsme věděli, on neměl problém s tím, když jsme si s něj udělali jakýmkoliv způsobem srandu. On to bral a my jsme fakt jako věděli, kdy si to můžeme dovolit a kdy ne, jako co mu nevadí a co mu vadí, už jsme na sebe byli tak zvyklí, už jsme se znali natolik, že prostě jsme věděli, co si můžeme dovolit a co ne, no a ta ta prostě ta pohoda, ta pak z toho čišila, že jsme si jeden z druhého dělali tu srandu. A tyká se nebo vyká se trenéro? Vyká, vyká. Vyká vždycky hmm. za každých okolností. Hmm. To někdy třeba, když jsme slavili titul nebo něco takové, tak jsme mu tam tykli, ty Pavlíku, prosím tě. <laughs> ale, ale tím oslavama to skončilo i zase nastalo vykání. To je, to je, věc, která jako mě fascinuje, protože vy jste přece jenom dospělí lidi, kteří hmm. se tam sejdou, jsou teda jako v práci, když to vezmu v ozovkách, hmm. a každý ví, že to tam je proto, že tam je v práci a v té, chce v té práci pokračovat a není potřeba vlastně to být jak na pionierském táboře, že mm. má vedoucího a teď, teď, ty má ty svoje svěřence, nebo je to takhle nějak podobně? No tak ten trenér je tam o to, aby tě vlastně připravil na ten konkrétní zápas, který se hraje. To je jeho práce. On ti má říct, jak prostě ten soupeř hraje jaký má slabiny, jaký má přednosti a on tě na to musí připravit. Ale ten samotný fotbal nebo, nebo t, ten zápas už hraješ ty, že jo. To je jasný. Jo, takže on je tam prostě na to, aby ti připravil na toho daného soupeře, s kterým hraješ tak. To znamená, že před každým zápasem, před každým soupeřem on každýmu jednotlivě řekne, co si má pohlídat, koho si má eventuálně pohlídat, co má dělat, jaký má úkol, jestli defenzivní, ofenzivní nebo jaký. To úplně takhle neříká každému konkrétně zvlášť, ale tak nějak v globálu to zhrne, prostě zhodnotí a, a vypíchne slabiny soupeře a přednosti soupeře a ty už pak sám musíš na tom hřišti umět na to zareagovat a, a chovat se podle toho, hmm. tak jak on ti dal ten návod. Plzeň čtyři roky a najednou přišla nabídka z Bundesligy, Augsburg. Čekal si na ní? Ne, vůbec jsem o ní nevěděl. Oni tenkrát, nevím, jestli to je pravda nebo není, Měli mu o Marka Bakoše, uhum. tak si přijeli pro něho a mě se zrovna ten zápas nějakým způsobem povedl. Že ani nevím, jsem dal dva góly a, a oni vlastně pak tu nabídku dali mě. A tam si byl rok. Tam jsem byl rok, ano. Byl to obrovský rozdíl. Byl to rozdíl, nevím, jestli obrovský, ale velký. No. Velký. Mm. Jako v přístupu k tréninku. Celkově zázemí, co se vlastně Německo žije fotbalem, že jo, to je prostě mm, masakr, co oni tam obětují fotbalu. Takže tak celkově, nevím, asi přístupu a těch, těch, lidí, co se okolo toho motali tam všichni a kolik bylo všude maseru a všelijakých lidí, který my jsme prostě v tom klubu neměli, tak v tomhle byl jako obrovský to jako obrovský rozdíl. Ten rok, proč jenom rok? Tak nějakým způsobem jsem se tam do toho uh, nějak nemohl dostat do toho kádru, ne kádru, v kádru jsem byl, ale nějakým způsobem uh, do té základní sestavy. A měl jsem tam i takový zdravotní problémy, takže to mě určitě nepomohlo a po tom roku mi klub řekl, že by bylo lepší jak pro klub, tak pro mě, abych si našel něco jiného. Uh -huh. A uh, jazyková bariéra byla, nebo se naučili rychle nebo si uměl německy. Nebo... Měl jsem základy ze školy, nějaký uh -huh. slovíčka uh, ta jazyková bariéra. No, tak samozřejmě malinko tam byla, ale myslím chodil jsem tam i do, do školy v Německu. Uh -huh. Takže jsem se učil, snažil jsem se tomu obětovat vlastně všechno. Chtěl jsem rychle umět uh, jazyk, abych zapadnul, ale. Ale asi z toho sportovního hlediska to spíš nešlo. To je vlastně skvělá příležitost pro sportovce, když takhle popendlují celou Evropu, tak mm. se naučí španělsky, francouzsky, mm. anglicky, německy, turecky, mm. já nevím jak. Že jo, spousta těch kamarádů, kde hrál, Jasný, ty, kteří no. hráli tady po Evropě, tak vlastně umíš tři řeči, no. třeba u Ale ono je to píšnice. většinou, že, že umíš jako by ty fotbalové věci. Jasně, Víš, tu že, Jo, tu hantýrku, že to máš spíš jenom okolo toho fotbalu založené. No, z Augsburgu teda zpátky do Plzně. A dalších kolik? Šest let v Plzni. A teď je potřeba říct, čtyři tituly, všechny za Plzeň. 10, Sezóna 10-11, 14-15, 15-16, 17-18. Uh -huh. no, to, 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 to si všichni pamatujeme samozřejmě, uh -huh. protože Plzeň jela jako hrom. Uh -huh. Z Plzní máš dokonce i Český pohár uh -huh. z roku 2009-10. Super pohár z Plzní, uh -huh. takže Plzeň pro tebe. Ty když přijdeš do Plzně, tak tě tam musí nosit na rukou. Tak to asi úplně ne, nosit, ale uh, lidi tak chodili na ten fotbal, takže mě určitě znají, nebo tak... Uh... Většinou, když tam přijedu, tak mě rádi vidí a, a nemám s nikým žádný problém, takže se vyfotíme, podepíšu a takové ty normální věci. A je to příjemný návrat, většinou vždycky do té Plzně. Mm. Z Plzně potom, jako to už si nebyl úplně nejmladší, teda, takže tam skončil v roce 2019, tuším. Mm -hmm. A šupky dubky na Slovácko mm -hmm. zpátky, zase, aby se kruh uzavřel, teď už zřejmě, jo, protože kolik je ti? 38 30 let. 30. <laughs> To, že hraješ vlastně první fotbalovou ligu, je úžasný, protože já si nemyslím, kolik hráčů je v tvým věku, který hrajou. Jako... No už jich je málo. Už no. jich je strašně okay, málo. Strašně Málinko, a teď Slovácko teda neskutečným způsobem jede. Já mu strašně fandím, protože za prvé to tam mám rád. Mm -hmm. Byl jsem tam rok a půl má v, v Uherským hradišti, takže já mám k Uherskému hradišti ještě takovejhle vztah. Mm -hmm. a, a vy teď budete hrát se slováckem v Plzni. což Doma hrajeme Doma z Do, Tak, Doma tak, Slovácko, Plzeň, to znamená doma, ale jsou to dva tvoje jakoby nejzásadnější týmy, mm -hmm. ve kterých mm -hmm. hraješ nebo si hrál. Tak, když dáš gol tak co se stane? Neslavím. <laughs> jako samozřejmě, ne, že bych to udělal jako krmelec, že bych někde lítal a skákal mezi lidi na trimu, to určitě ne. Samozřejmě nějak se s klukama obejmu, jak to bývá zvykem, ale že bych měl, dělal nějaký, nějaký gesta, to rozhodně ne. Já to nechci ani moc probírat, tu krmenčíkovou jako kauzu, která se teď nedávno... Nebo chceš k tomu něco říct? <laughs> ne, tak to bychom tady byli dlouho, ale, ale já myslím, že on, on, si to ponese sám tady tohle. Uh... Plzně byl Pavel Vrba a ve Slovácku je Martin Cvědík. Mm -hmm. A ob, oběma vlastně se přičítá ten úspěch, nebo se, nebo já tomu vlastně nerozumím. Je to vždycky ta parta, protože teď Slovácko hraje neskutečně. Teď která jako jste bohužel prohráli v mm -hmm. Budějovicích, což byla škoda, mm -hmm. aspoň ten bodík by byl dobrý, protože se perete vlastně o čelo tabulky, což je úplně fantastický je to zase ta parta, nebo ten trenér, nebo všechno dohromady, ta chemie? Asi bych to řekl, že je potřeba, aby všichni tahli za jeden provaz, takže ta chemie, jo, tam prostě se musí trenér být na stejné vlně, jak, jak, jak ti hráči, mít stejný humor, jo, takový prostě, aby si to sedlo se vším všudy. Což my teďka máme, a zase nám to přináší ovoce, takže já si myslím, že, že je strašně důležitý, aby ta parta byla jak s trenérama, tak mezi hráči v kabině. Já jsem kdysi četl takovou knížku, myslím, že to bylo od Foglara a to bylo o fotbalovém týmu a mně se strašně líbilo, jak ty kluci vlastně táhli jedno... samozřejmě to je naivní představa, mm -hmm. že jo? je to prostě sto let zpátky a bylo to jinak. Stejně tak, jak byla udělaná vlastně klapzbůva mm -hmm. jedenáctka, že všichni drželi pohromadě, s že jo. Rodina. No. Rodina, všichni trénovali mm -hmm. s obrovským nadšením a proto se jim tak dařilo. Ale může se to trošilinku podobat? No, já si myslím, že jo, protože vlastně fotbal je kolektivní sport a je nás tam, já nevím, celý kádr je třeba 25 lidí plus trenéři a jsou do toho započítaní i maséři a takhle lidi, kteří se kolem toho mančaftu pohybují, tak ti prostě musí mít stejný zájmy, stejný humor a, prostě nějakým způsobem se doplňovat, aby, aby se poznali a aby věděli, co komu vyhovuje, co komu nevyhovuje, co si může ke komu dovolit a to. A tohle je strašně důležitý, takže já si myslím, že je hrozně je důležitý, aby, ten, aby to mužstvo bylo dlouho pohromadě. Mm -hmm. Víš, proč takhle, se prostě poznáváš. Mm -hmm. A když to, když to někde střídají, každý rok přijde tam šest nových hráčů, tam pět, tak si myslím, že to nikdy fungovat nemůže. Milane, ty si vyrovnával s AC Milan v posledních vteřinách zápasu na 2 -2. Z Plzní. Je to pravda není. Není. Teďka to, to není má... pravda. Není. Tak to mám vyrovnával pomoci. Michal Duriš na 2-2. A ty způsobí... si dával ten první. Ne, to dával David bystroň. David bystroň. Mm -hmm. Takže ty v tom nemáš vůbec prsty. No, tak hrál jsem. To hrál jsem. Hrál jsem. Tak si to aspoň nahrál. Jo, no, tak dobrý. <coughs> tak, tak jsem nahrával. Tak, tak mi řekni, kdo teda tady lže teď. <coughs> <coughs> to teda nevím, co <coughs> se stala chyba. Ty, ty, Ale určitě ty mi to polichotilo, děkuju ti. Ale. A ty samozřejmě seš motorová myš, že jo, záložník, lítáš nahoru dolů, což je tvoje obrovská přednost, mm. že prostě máš rychlost, máš techniku a e, lítáš zleva doprava. prava. To musí být strašně náročný, ne? Člověče, tak nějak za ty roky už jsem si na to zvyknul asi, no, takže mi to nějak jako nepřipadá, že bych e, lítal nějak moc, ale k tomu fotbalu je to potřeba. No, no to je jasný. Tam, když nebudeš běhat, tak jsi tam na nic. To znamená ty denně... No, jsem se někde dočetl, teď už si budu dávat pozor. Vy máte denně uh, tréninky, každý den, ano. a o víkendech samozřejmě hrajete zápas. Ano. Máte nějaký den volno vůbec? Máme jeden den v týdnu. Volno. V sobotu. Většinou po. Zápase máme na druhý den regenerační trénink a další den je volno. A co obnáší trénink? Jako, jak je dlouhý trénink? Hodinu, hodinu a dvě? půl. No. Hodinu a půl. Hmm, hodinu a půl, pak máš regeneraci ještě nějakou dobu, takže celkem třeba dvě a půl hodiny. A posilovna? Posilovna, tak do toho, no. No, ale jako... to je většinou, jo, to je individuální. A techniku, jako, co se trénuje na tréninku? Tak trénuješ, že jo, trénink dělá mistry, jak se říká, takže tréninku není nikdy dost. Trénuješ různý kopy třeba a trénuješ posuny, hmm. taktiku, kde kdo má být a, a, prostě nějakým způsobem se připravuješ na toho soupeře, který ho chceš o víkendu porazit. A máš po těch letech toho už dost, těch ale tréninků? tak to víš, že někdy jsou takový návaly, že si říkám a dost, ale na druhou stranu se za ráno zbudím a říkám kurva já se do toho šatně těším. Fakt, jo, mm. že opravdu každý den si říkáš, já se těším na trénink a prostě jo, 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 musím říct, že tohle mi zatím ještě zaplať Pambu jako drží, no, až až nebude tady, až ucítím, že se tam fakt jako netěším. Tak to už bude zle. To je pravda, že vlastně ta vlna teď toho úspěchu slovácká a vlastně ta kabina, že si myslím, že to vlastně tobě mm -hmm. prodlužuje vlastně kariéru, protože mm -hmm. se tam cítíš dobře. Přesně tak. Já si myslím, že ty výsledky jsou strašně důležitý. Teďka jsme prohráli v těch budějkách a už jsem měl zase takový černý myšlenky, že už bych se na to vyprnul a to, ale, ale myslím si, že tohle určitě řešení není. No. Je... Taky jsem se dočetl, teď, aby to zase nebyl nějak, nějaká mystifikace, že jsi měl tři disciplinární tresty. No, to je rozmožní čoveč. Byly tři, nebo jich bylo víc? Uh, já si myslím, pak už jsem byl jako recidivista vedený, takže možná, že jich bylo víc, ale nejsem si jistý. Takovou statistiku si fakt nevedu. Uh, Dvakrát tuším, že si na někoho šlápl hmm, a jednou to je se zvohnal, jako, to je, že mu dáš no. co, co znamená disciplinární trest? Já si to taky nemůžu představit. Co znamená disciplinární trest? To je jako flaster, pokuta? nebo Pokuta, ty, a, řekno, ty, ty, ty. pokuta a dostaneš stop na několik zápasů. Aha, Takže třeba na tři? Třeba na tři, podle toho, jak moc... Oni se podívají na video, podle toho vyhodnotí, jakou to bylo vlastně třeba sílou, jakou z dupnul, dopnul, takové věci. to Jestli tam všechno... sték, no? jo, jo, je tam to pomsta. Tohle oni všechno posuzují a podle toho ti dají zápasy. No, to teda nechápu, proč Kudela dostal stopku 10 zápasů. Takže mu pošuškal, pošuškal do ucha. Něco, a nikdo neví, co. <laughs> nikdo neví, co. dnes. Ví <laughs> to jenom on. Ano. A ten druhý. Tak. Um, co čemu přičítáš vlastně, že, že to tělo pořád drží, nebo drží, Drží, tělo? Zatím drží Zatím drží, musím říct, že že se mi to zatím nějakým způsobem všechno vyjíba. Ta Kolena, kotníky, všechno v pohodě. Jo, zatím jo. Musím Natažený říct. svaly a takový ty dobroty. Jo, jo, já o tom nerad mluvím, protože člověk, když něco Jasně, zmíní, tak, tak, to tak jak nashvál, se to něco pak... Staví. Ale bude to asi kořínkem, ne? Kaž no určitě. Nebo genama. Genama, asi. No, určitě to musí Kořínek, ten geny. sportovec v sobě mít, protože někdo je na to zranění náchylnější, někdo zase ne. Takže. A já tohle si, v tomhle si myslím, že každý je prostě individuální. A cítíš ten, ten rozdíl, jako Milan Petržela 20-letý a Milan Petržela 38-letý, jakože si říkáš, tady mě loupe, ta, tady to, tady to. A tak jsou zase zápasy, kdy to cítím, a jsou zápasy, kdy to necítím, takže onopak třeba, když se vyhraje, tak ta euforie je taková, že najednou necítíš žádnou bolest za nic, jako jak si to užíváš tu výhru a to. Ale zase třeba už to cítím víc v těch přípravách, když jsou zimní, letní, takže už tady to asi spíš si tím víc, než pak v tom samotném zápase, nebo respektive po zápase. Milane, um, 38 let, za sebou velkou kariéru, dlouhou kariéru, úspěšnou kariéru, Teď ještě třeba tam bude nějaká třešínka na dortu se Slováckem. No, by Budeš pokračovat ještě, nebo máš touhu jako hrát dál pořád? mám v plánu pokračovat dál, určitě všichni mi to říkají, ať prostě hraju, dokud to půjde, ať udělám ty čísla nějaký ještě, ať se přiblížím aspoň k tomu panu Šelhavýmu, takže určitě ještě pokračovat budu. Uvidíme, jestli mi Slovácko prodlouží smlouvu. Tak já si myslím, že jako, budeť by neprodloužilo. tak jako nevím, většinou se v těch klubech už těch starších zbavujou, takže uvidíme, co vymyslí Slovácko. A máte na Slovácku s klukama jako třeba nějaký čtvrtky, pád on, nebo pondělky, nebo neděle vlastně, kdy zajdete, jak se to tam jmenuje, Maria tam jak jsou ty sklípky? V Hradišti. Do Vinohradské ulice? Jo, no, to do radím... Mařatic. No, do Mařatic. do, Mařatic. do Mařatic. Tak já tam bydlím. Já tam... Ty bydlíš v Mařatici? Já bydlím přímo v Mařatici. Tam bydlí Míra Kadlec, že jo? Tam... ano, ano, o, o, to je můj o, soused. No. Otec Michala Kadlece, ano. takže vy jste tam taková A Michal Kadlec bydlí vedle, táli, vedle tebe. Takže... No. no. takže my jsme tam takhle pohromadě. Tam, tam, jsem byl s Mírou, že byla nějaká závěrečná, golf jsme hráli. Ano. my jsme, my jsme dělali něco pro nadaci jako mm -hmm. tak jsme hráli golf ano. v Fůrském radišti. Chodíš na golf mimo jiné? Párkrát jsem si byl odpálit, ale není to... Nechytlo okromě. tě to, mm -hmm. zatím. A až skončíš, až už nebudeš hrát, mm -hmm. co budeš dělat? Jo, tak to já nevím. Nebo co by si chtěl dělat? Tak určitě bych chtěl zůstat nějakým způsobem nějaké roli u fotbalu, protože vlastně to dělám od malinka. Nedokážu si představit, že bych šel třeba dělat něco jiného, ale v jaké to bude roli nebo, nebo jaký dostanu post, to nevím. Mhm. Mm asi by mě to ta trenéřina moc nebavila. Nebavila. Mm -mm. A sen tvůj nějaký, já nevím, dělat sportovního manažera nebo něco u týmu nebo... To... A na Slovácku pochopitelně asi, že, že bys si zůstal doma. To taky ještě nevím, no je to otevřený, protože mě lákají dost kluci, jako abych se vrátil do Plzně, takže Tady to mm -hmm. je asi ještě otevřený. Tak ona ta republika zase není tak obrovská, že Jasný. člověk to autem přejede za chvíli. Mm -hmm. Ale e, protože já Moravu miluju, a vždycky, když tam přijedu, tak mě opravdu zahřeje na srdci mm -hmm. úplně mi to takhle zašimrá. Protože my já jsem měl na Slovácku dokonce jako babičku s dědou a jezdili jsme na ty zabíjačky a ty, a ty děláš ty svoje legendy zabíjačky. Jo, jo. To teď bude někdy v zimě, viď? Bude, bude, protože zatím e, to máme asi čtvrtý rok po sobě, takže zase to plánu, e, samozřejmě teďka už bez krmenčíka, protože to už nepo, nepozvu. Ale jo, určitě se zase něco, něco vymyslí, no, aby jsme se potkali všichni pohromě. A kolik se vás tam třeba sejde? Tak nějaký takový tvrdý jádro tam máme, asi pět kluků nebo sedm a většinou, když tak ještě někoho oslovíme, zkusíme to vždycky vyšperkovat někým, kdo tam ještě nebyl, aby si to zažil taky, takže ta sestava se mění. Já ještě se chci dotknout jednoho v podstatě posledního tématu, protože v létě proběhla nová volba předsedy svazu fotbalového, a proběhla tady ta fotbalová evoluce. Jaký na to máš názor? Já se snažím toho, tomuhle nějak vyhýbat, protože to nějakým způsobem neovlivním a jako nemám ani na to svůj nějaký názor. Myslím si, že to dělají všichni maximálně tak, aby to fungovalo a dávají do toho všechno, takže asi spíš jim můžu jenom fandit, ale, ale, nějakým způsobem to neřeším. Já, když to vezmu ze své stránky, mě to jako velmi, velmi potěšilo, že ta v evoluce vlastně vznikla, protože český fotbal, jak známo, měl za sebou dvě poměrně velké aféry, ty dokonce padl rozsudek minulý týden. A tomu fotbalu to prostě neslušelo. A hmm. myslím si, že díky těm aférám byl odliv jak fanoušků, tak financí za mě, když to řeknu. Tak já si myslím, že je dobře, že se ta F-evoluce proběhla nebo revoluce, evoluce, protože se snaží očistit český fotbal od těch věcí, které si myslím, že tam nepatří. A to je dobrá zpráva, ne? Tak to každopádně je dobrá zpráva, protože fotbal se hraje pro fanoušky, pro lidi, aby chodili, chceš bavit lidi, chceš, aby chodilo hodně a jestli tímhle prostě nějakým způsobem ty fanoušky ztrácíme, tak to určitě není dobrá zpráva. Mm. Takže asi, asi to byl správný a dobrý krok a teďka uvidíme, um jakým to půjde směrem, no, tak snad se zase fanoušci vrátí na, na tribuny a budou plný stadion. Já bych to českému fotbalu jenom přál. Ještě poslední otázka. Reprezentace Česká, jak se ti líbí, nelíbí? Jak, jak si myslíš, že dopadneme v baráži? Tak bude to hodně těžký, protože máme těžké soupeře a mm, ta naše reprezentace se nějakým způsobem furt ještě vyvíjí a, a dělá se abych tak řekl, takže teďka jsme v takovým nějakým náběhu zatím a hned dostaneme jako těžkého soupeře, takže si myslím, že to určitě není pro nás moc jednoduchá situace, ale myslím si, že se na to dobře připravíme a mohli bychom to zvládnout. A Švédi, samozřejmě je to těžký, tam už nikdo není jednoduchý, to je samý těžký soupeř a když chceme postoupit, tak prostě musíme porazit. Myslíš si, že ty Švédy jako dáme? Tak budu fandit, ale určitě to nebude jednoduchý, mm. protože Švedi jsou fakt mají výborný tým a, a Kordoma jsou strašně silný, takže myslím si, že to nebude vůbec jednoduchý zápas. To budeme fandit spolu. Jo. Já v hospodě. Já taky. Milane, já ti přeju se slováckem, ať to dotáhnete co nejvíš, protože opravdu vám fandím, mám z toho velkou radost. Ať se ti daří, ať se ti vyhýbají zranění a ať tě fotbal dál těší. Děkuji moc za pozvání. Mějte ne, se hezky. Naším dnešním hostem byl Milan Petržela. Díky.